Takže čo zvidíte, že vydal som ho ďalšie skutové video, zase Let's Play z našej série ze hry Max Payne. Opravdu, ale mne sa zdá, že to je ten Let's Play, teda táhle tá hra je opravdu moc dlouhá, ale to nevadí. Jen tak mne to ten napadlo proste, neviem. Jo, takže ja si to tak nejak udelám, jak takhle. Hoto. Ne, to není dobrý nápad, ja si to udelám. No, může, jo, tak to může být, dáme vlastně pokračování, load, a pokračujeme tady, to si pamatuju. Ano, to si pamatuju. Tady jsme mu skončili, přesně tady, teď to mi musí od sem. Tak a teď tam. A je to. Tak, teď první tam, aby jsem si mohl sebrat snajperku, tak. Až potom sem. A někdo po mně střílí tady. Kde je ten týpek? Já teď nevím, co mám, že kde je. Koukám, mám teď děko. Já mám snajperku, no. Kurňa, jo, už možná vím, jo, tady možná. No, zavřené, já to povídám, že to je na hovno. Sakra, jak se oni vlastně sem dostali, jakou cestičkou? Kurňa, ten joystick mohli jako... jeli by být vyroben. To po mně střílí, jaký idiot. Lékárna, kurňa, zase to je zamčeno. Zamčeno, takže my musíme brokovat brokádu. To jde otevřít, nebo co? Ale jo, už jsme tam byli. Tak. Ale potom zase otázka, jak se potom vrátit zpátky, že jo? A jo, ano, dobře, protože tam je jak kdyby. Kurňa, špatně lidičky. Ale kápli jsme na to, víme, kam máme jít, ať dneska budu natáčet 15 minutovku. Dneska jako moc dlouho jako nebudu natáčet, takže se mluvám. Oh shit, teď jak se tam dostat, kurňa. A jo, skočit sem. A to je potom skočit tam, kurňa, proč to nechce jít? Že nechce jít. Tak ještě jednou se o to pokusíme. Nebo ne? Jo, musíme. Sice nevím, jak se tam dostat, ale... No, uvidíme. Možná, že se tam dá dostat, kurňa! Sakra. To jako nesnáš. Já slyším, jak... Hlas, jak slyšíte, jít uhrou, nejenom mě. No, tak, a teď co jako. Jako, co jako tady teď. No, jsou na vrchu, a co tady?
Konají, co tady teď? O tady nic zajímavého konání. No tak já jdu pryč. Tak s někam jinam a nějaká jinakší cesta musí být. Nevím, co to jako je granáty, no. Na co jsou mi granáty, jako. To je potřeba. Tak vezmeme, jak kdyby... Upilovanku vezmeme, hotovo. Slyšel jsem otevření dveří. Prostě jsem slyšel, že někdo otevřel. A nevím, kde je otevřel, kdo. Ne, pořád jsou zavřené. Kam to všichni otevřeli ty dveře? A možná, že starýma. Možná, že celou dobu máme tady a my jako se tady páráme 6 minut. Aha. No jasně, celou dobu jsme měli být tady. Vezmeme tady to. Aha, dobře. Dobrý headshot, ale teď jak se dostat dolů. Oh, ven. No. Aha, tady tohle zmáčknout. A už se to otevřelo. Takže už chápu celou dobu, co jsme měli dělat. Kurňa, ty jsi jako prdel? Ne. Ne, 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 ne. Lidi, tak to jako stačím video vůbec nikdo, jsme se nedostali. No tak to teda ne. Tak to teda ne. Ale aspoň už víme, kam máme, co máme dělat, takže to rychle projdem. Nevadí, někdo po mně stří, nevím, kde to je. A s vámi víme už, co máme dělat. Takže musíme sem. Hetku. A co víme, že co máme dělat, tak. Tak, ozmi to konečně dokázali. Nic moc jako. Granáty dva nevadí, že granáty ani tak tolik zase nepoužiju. A to musel vykopnout, to jsem daleko otevřít nebo co. Příběh jste tam mohli vidět, mohli jste si stopnout, pokud to teda... No. Hm.
No, takže jdem. Je to zase plný stři, tady idiot. A ty tady. Zvoní mobile, dejte mobil. No. Nakonec moc, jako to nepomáhá. Tak. Ne. Aha, on jako házel granátiky. On jako házel granáty, jo. Natáčíme 10 minut, takže je to hra. A jedno bych uznal je to, že je to lepší ta grafika než na PlayStation, jo, protože ta hra ještě je pro PlayStation 1, což je opravdu hezké zlepšení té grafiky. Takže bych vylepšil. Tady je tam nějaký týpek, který je nesmrtelný. Kurně, to je použitý na něho ígla. To je samozřejmě nesmrtelný, ne, ten týpek. Konečně, to byla doba. Co to je nahoře granátky, kolik máme granátů? Jo, 5 granátů, to se určitě ho budu hodit, ty granáty se opravdu... Už jsem zase dlouho, ale neměl 2 pistole. Se opravdu hodí teď. Wow, to se to prvnil, se to prvnil. To si ho teprdel, já tady mám úplně luxusní tohoto zbrání, počkej, jak se to jmenuje ten já. Wow. Naplno, naplno. To ani nepoužívám. To ani bedetu nepoužívám, ale mám super zbrání. Tak jo, jdem ho hned využít. Jako to jako naplno, jo, všechno plné, dobré, jdem na to. Takže mám novou zbraní, můžete vidět, jo. A tady by měly být i takové ty akáčka a tak dále, ne, nechápu, jakože to není ještě. Tady jsou jenom zbraně, takže teď se kudy musíme vrátit. Tady bych sem si to raději sejfl. Nikdy si neví, co se stane, že jo. Takže ty na druhou stranu. Tak. Už tam byl nějaký ten loading je tady. Takže jim 13 minut, takže opravdu pohra. Ještě se něco zvládne. Možná teď dám asi, nevím, 18 minut, nevím přesně kolik, no, podle toho, kolik to zvládnu. Angelo Punchinello actually showing up, but there was no crime in hoping. Co se stalo? Co se prdnu, ne? Jak se to dostanu ven, jako? Pomoc! Co se to děláte prdel? Co se to děláte prdel? Tak se děláte v DB, jestli ne, to ono. Jak se to zase vem, to mi řekněte jako. Kdyby tady udělal vzduch. Kurňa. No jasně, že jsem zhořel.
jsme venku. Tyhle toku musíme zdrhat. A tak oni to sem naschval dali, tady té hladiny na to. Koukám teď. To je na prd. Kole, nevím, co dělat. No, tak teď jsem, to vím už. No, kurně, je to tady. Co to je to za misi tohleto? Kurně, co to je? Kurně, to se mi nedá ovládat normálně. Kam teď? Kuňa, kuňa, pomoc! Sakra, jak to uhasit? Nejde hasit, co? Dohoří už moje celý dům. No by si lékárnu, půjdeme do akce. No, to jedině asi pomůže. Pomoc! Hoří stoly. Kurňa! Kam mám jít do prdele? Jako to vím, kde jsem. No jasně, kuňa, ani nevím, kam mám jít do prdele, kam mám jít? Kam mám jít? Kam mám jít? Kam mám jít? To chci teď vidět, kam mám jít? Nejdu, je dlouhé načítání, co? Bude naschvál to všichni dělají. Zase. Naschvál to dělají, naschvál všichni. Naschvál dlouhé, jo, teď to ta hra spadne. Upstairs, the trio tango down the manor halls to the silent rhythm of their murderous hearts. The blood of their victims rust on their lips. Vince Mugnano, Pilot Providence, a.k.a. Big Brother, and Joe Deadpan Salem. The pistol is a frozen lump in my hand, piercing the skin, gnawing me to the bone. Aha, to jsme možná... Aha, možná, že jsme to přišli. Aha, možná, že jsme to kdyby přeskočili tam tu misi. To jsme, asi jsme to nemuseli dělat, já nevím. Ale jsme dělali už, a jsme v další sek... V... Kdyby budete skákat, to skalůže. Tak lidi, abych to tady ukončil, jo.
Neudělali jsme to hodně, ale ukončil bych to tady, protože takže pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr a vy se mějte zatím. Čus!